Takže teď tady já jsem Paul, to jste další gameplay ze hry Prison Architect. My pokračujeme v našem hraní a začínáme konečně stavět něco, co začíná vypadat jako vězení, ne tady tohle je nějaká obří celá, dáme narváno hromadu lidí, což rozhodně není ideální. Ovšem, byl čem řešit velmi samostatné cely pro každého vězně, což už ideální bude. Nebo ne ideální zatím, ale mnohem ideálnější než to, co jsme měli doteď. Co uděláme, jak jsem tam pochopně dveře, který otevřeme potom. Tam to asi bude ještě chvilku možná řvát, no uvidíme, každopádně potřeba někde staff room. Teoreticky se mohu dělat tady, no časem tam se dostaneme. Takže nevím, proč se nemohu dělat nějakou staff room tady. Trošku jako že ano, dál od toho všeho. A bych řekl, že proč neudělat staff room jako trošku větší, protože se nemám úplně extrémní množství peněz, ale upřímně řečeno, aspoň dělám jednu a jenom jednu. Tak bych to řekl, tohle to můžeme nechat otevřené navždy, není potřeba vůbec zavírat, nechme to tak. Tady bych na odpočíval, není podle mě úplně extrémně ideální oblast, ale ok, nebudu nic říkat. Ano, staff room, pracuji na tom v klidu, pracujeme na tom, pracujeme na tom. Se týká výzkumu 20 tisíc, není to nějak hodně, takže pravděpodobně žádný další výzkum dělat nebudeme, nebo výzkum, jak to budeme říkat, celkem jedno. Jedno dělníka by se měli 10, jenom aby se neřeklo, to je takový jako čísla. Aby to líp vypadalo, na všechno vypadá tím docela v pořádku, se týká energie. Energie nejpadá v pořádku, ještě jsem si vzpomněl. Další 3. Trošku zvětšíme tady naši energii, dobře, dobře, to už všem pracujeme. Ok, to zatím bude stačit, nebo je to úplně teda hotový. Tady ty cely potřebujeme určitě další, máme tím jenom 8, máme 4, budeme jich mít. Už máme 12. 12, pokud se nepletu. To není špatné číslo, ale potřeba bych rozhodně víc, ale tak, pro začátek. To musím to rozšířit, budeme potřebovat a tak dále, a tak dále. To všechno je v plánu. Tady potom prostor pro rozšíření. To toho by pravděpodobně v budoucnu bude jedna velká kuchyně a kantýna. To potom pravděpodobně bude všechno pryč. A jako trošku plánujeme dopředu. Není nějak extrémně dobře, ale plánujeme, to je důležité. Můžete je mít aspoň nějaký plán, to už jsem říkal několikrát ve videích, že můžete mít nějaký plán. Ne, že by musel být dobrý ten plán, ale hlavně, že máme plán, to je důležitý. Kočka, možná všechno dokončej. Já myslím, že tady můžeme udělat, tak tady můžeme natáhnout kabely. To je dobrý nápad, tak tady to už rychle dokončete. Hodíme, nám tady export nikde mi tak napadlo. Tak je možnost, že by se mohli začít se aspoň trošku. Čemu by se mohl začít zbavovat nějakého toho dřeva, přece jenom jsou to peníze, které můžeme využít trošku líp. Tak a tohle to bude staff room. Tak, paráda, staff room. Co budeme potřebovat? Chcem potřebovat, rozhodně bych tam dal nějaký světla. Výborně, a potřebujeme rozhodně nějaký automaty a potřebujeme white. Ok, a potřebujeme teda nějaký tady pohovky. Tímhle tím začneme. Pravděpodobně potřebujeme nějaký záchody, nějakou jídelnu přímo pro ně připravenou. Jsou věci, které budeme pravděpodobně taky potřebovat, ale to vyřídíme potom. Vím takové základní věci úplně, aby to fungovalo, tudíž bychom spojili ten grant hlavně. Výborný, tudíž můžeme ty odpočívat, paráda. Budeme se stát na tom, co se týká vašich potřeb. To je tam novinka, vůbec nevím, jak to funguje. Takže jste spokojený, komfort, budete mít recreation v pořádku, rest, můžete odpočívat klidně, jídlo, potřebujete jídlo, potřebujete na záchod. Fajn. Ok, kde bych tady mohl udělat nějaký záchody? Než bych se potřeboval nějak hodně, tudíž něco jako... Tohle by teoreticky mohlo stačit. A dva záchody, dokonce nebude muset koukat na sebe, protože těch záchodů není tolik. Dva záchody budou teda stačit. Já potřeba nějak vodu. Dostat. Takhle. A šup, šup, šup. Fakt to budou záchody teda. Myslím si, můžete skočit na záchody, budete potřebovat výborně. Tady potřebuji člověka, který to bude hlídat. Přesně tak. To vypadá všechno parádní, export, bude hromada dřeva.
Jakož patrně nemáte úplně nic moc co na práci. Tak mi teda pryč všechny tyhle ty stromy, protože to jsou peníze, které se tady válej. Tak dáme ty stromy pryč, aby jsme trošku vydělali. To rozhodně není špatný nápad. To uděláme, víme, začneme vidět. Víme, jak to všechno vypadá. No, tak trošku zajímavé ty postele tady. No, uvidíme. A koho to nějak extrémně zajímá, není nějak to jako důležitý. To týká. Tak je potřebuji víc hlídačů pravděpodobně. Jeden, ještě jeden. Paráda. Grant splněn, další grant. To není pravděpodobný, že bych to udělal, ale fajn, časem to udělám rozhodně. Ne úplně asi brzo, ale časem. Vždy to ještě můžu trošku rozšířit. Bych řekl, že se nebudu jako zlobit, když to trošku rozšířím. To tady je potřeba, nebo teoreticky tady už to není potřeba rozšířovat. Co jsem to kecal? Že tohle, tohle. A můžu to naklonovat. Že ano. Čup. Čup. A je to. Si nevšim, že tady vlastně tohoto není potřeba řešit a přijdu tady takhle další dvě celé, ale krásně se nám tam všichni vejdou. No víte. Máte záchody. Doufám teda, že v tom případě pro vás funkční. Já zkusím dělat tohleto a stav only. Nevím, nějak pomůže. Ale to by teda mělo znamenat, že byste, se týká, ticho, výborně, na záchod můžete, na záchod můžete chodit, to je dobře. Říká jídla, Aha. Co je potřeba? Tak by tady chtěl asi nějakou malou jídelnu pro ně udělat. A jako malou, myslím jako opravdu malou. Tím, že vezmu ke serving table. Tím už to dělá velký. OK. Stůl a lavičky. A to bude vaše jídelna víceméně. To bude vaše jídelna. Nevím, potřeba to udělat jako kantýnu. Možná. Výborně. Je to pro zaměstnance, to je předtím, co jsem potřeboval. Potřebujeme to ještě serving table. Fajn. Takový jako trošku divný, ale okay, dejme tomu jako účel to splní. Účel to splní. Máte záchod, máte všechno, budete být naprosto v klidu. To by teda problémy už být neměly. Peníze zatím máme. Tady nám, tady k tomu jsme se ještě nedostali. No nevadí. Postupným časem na to pracujeme, to teda splníme. Tohleto časem. Tak to uděláme, víte co? Já to udělám 3 hodiny denně, buď práce nebo volný čas. Tak, výborně. Bude třeba program, abyste mohli začít učit v kuchyni. Tak to můžete rozhodně. Tady nemůžeme nic dalšího udělat. Dobře. Stav. Výborně, tudíž tady máte jídlo. Někdo vám se možná nějaký jídlo přinese časem. To uvidíme. Myslím, že ten nějaký kuchař měl vždycky přijít nějaký jídlo přinést, takže já nejmu další dva kuchaře. A uvidíme, jak to dopadne. Protože zároveň, co mě zajímá, tak je logistika. Jídlo. Tak, přes... Takhle. Takhle nefunguje. To očividně takhle nefunguje. Víte co? Moment. Teď jsem to trošku zkazil asi. O co tady jde? No kitchen. Aha. Chápu. Tudíž, jak to opravíme. Takhle to opravíme. Co by na to? Wow, vůbec netuším, jak jsem tohoto mohl také jednoduše zkazit. Tak.
Tak, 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 a tak, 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 tak. No prosím, jak to jde? Jak to najednou jde? A tady teda ještě jednou kantýna. Mají tam nějaký jídlo, já, nějakýho důvodu. Nevím, jak si jim tam to jídlo dostalo, a mají tam jídlo. Stav meals. A výborně, takže očividně není potřeba, není vůbec potřeba, aby tady někdo vařil. Paráda, tudíž to by znamenalo, že naši zaměstnanci by teoreticky měli mít o všechno už postaráno. Jestli ano, to je výborné. To je v tom případě teda hotovo. Já bych to ještě jako rozšíříme tady toto trošku, to můžeme. Takže to bude 12. Tak to rozšíříme. Trošku víc vězňů, víc peněz a tak dále. Nějaký vězni musíme přijmout celkově. Dřevo odvážíme, tady jsou peníze, to je paráda. O, přemýšlím, shakedown by se možná hodil. Tady prohlídnout, mám málo sice hlídačů, ale stejně jak jako nebezpečný věci, to se rozhodně může hodit. My jsme to tady trošku prohlídli. Proti tomu rozhodně nic nemám. Uvidíme, co najdeme. Tím jako nic moc. Což je teda víceméně asi dobře. Nemůžeme si nějak stěžovat extrémně. Mám 31 tisíc. Fajn, tohle můžeme využít. Tohle. Není úplně důležitý. Fajn, já jsem se utratil pár peněz, ale to je v pořádku. Takhle to vezmu. Paráda. Naprosto přesně. Výborně. Tak. A to nám splní další grant. Víc vězňů. Všechno bude lepší. Se týká světel, tak je tam někam nějak dáme. Celkem jedno, jak je tam dáme, ale aspoň, že tam dáme nějak. To je teda výborné. Shakedown hotovej, naši hlídači, všichni naši zaměstnanci tady mají hromadu věcí, kamže jídlo mají trošku problémy, najít se jít můžou, no vidíš, jak to jde. Takže máte ovoce. To je divný tohleto. To je hodně divný. Plně. Tak to je v pořádku, dokončili jsme tady ten grant, máme další cely v tom případě připravený, můžeme vzít další grant, tudíž já bych řekl, že to budou další cely, mám další peníze rovno na začátek. Taky to myslím, že udělám. To udělám nějaký samotky. Jaká samotek bude vypadat, tak to bude velmi, velmi jednoduché. Abych řekl, že to udělám takhle podsaď. Tady je poslední. Fajn, abych věděl, jak mám udělat tady foundation. Ale to přesně takhle a tak. Výborně, mám také pár samotek. To, co přesně potřebujeme. Co se vám nelíbí, moji vězni? Chápu. To docela chápu. Ta zajímavý hřev. Chcete jít... Moment, tady bych řekl, že můžu... Když jsme u toho, můžu tady přijat jednu do tu sprchu. Docela vám rozumím. Můžete se najíst. Jo? Jako, pravděpodobně vám zařídím, že budete moct vidět rodinu. To pravděpodobně brzo zařídíme. Jsme v obráceně. Přestaňte se prát. V klidu, neperte se. To zařídíme. Někdy nám tady potom dáme možnost, abyste mohli vidět rodinu. Ovšem, běžně zařídím samotky, to je takový jako... podle mě efektivnější. Než se o vás starat, tak když uděláte nějaký problém, tak vás prostě zavřeme na samotku. Jako taky možnost, že ano? To je možná i lepší. Jak můžete vidět, tohle to bude opravdu... opravdu velmi smutná samotka. Jenom jeden malý blok. Ale na co? Co s tím neděláme, že samotku máme teda všude připravenou. Je už potřeba jenom... jí tam dát dveře víceméně, aby je hotovo. Zkrátě těch cel, tak to furt dáme víc. To je pravděpodobně taková velikost, kterou budu spokojený. Tady potom můžu dát sprchy mezi, potom můžu dát další blok cel. Výborně. Výborně, výborně. Takže pravdu nějaký lidi by tady chtěli navštívit. Navštívit vězně, tudíž to je taková... Tak to dělám obvykle, mám tady nějakou... nějakou
blok, víceméně, kde budou takové nějaké místnosti. Tak, tady budete moct navštívit vězně. Tam dáme obyčejný dveře, takhle sem. Budete moct navštívit tady, přestaňte se tady mlátit. Jako opravdu, opravdu v klidu tady. To nejprve úplně dobře. Tak trošku přidáme opravdu, co se týká hlídačů, trošku přidáme. Výborně. Tak. A jim. Jako tady bude pořádek, vám říkám rovnou. Tady bude pořádek. Ka našich doktorů, tak ty jsou kde? Tady to opravdu nejpadá nějak vůbec dobře. A naši doktoři se někde procházejí. Výborně. Tak, běžte tady všechny vyléčit. Je věc, že pro trošku potřebujou, kteří jsou i bezvědomí. Což rozhodně není dobrý. A vypadá to, že se nám to podařilo celkově nějak ošetřit, třeba to je samotka docela brutálně plná. Fajn. Někdo dokonce už se dostal do vyššího zabezpečení. To je, protože jim to tady jako dělali, ale není to vůbec asi ideální. Ok, tohleto, co s tím tady pracujeme, má teda být místnost, kde budou moc vězni navštívit rodiny. To je taková tomu docela důležitá věc. Visitation room. Paráda, se týká objektu, který tam dáme, tak tohleto za 300, za 1000, v tom případě bych řekl, že asi takem jasný, co použijeme. Tak to asi není úplně ideální, co? Zároveň jsem dal pryč ty světla. Trošku divný, ale není úplně ideální velikost jsem tady udělal. To uděláme takhle. Jako není zase, nejpadá to úplně ideálně, ale důležité je, to bude fungovat. Důležité je, to bude fungovat. Paráda. Ok, tak se uklidněte vězni opravdu. Je to potřeba, že se uklidňuje trošku. A to chvilku čas a uděláme asi shakedown. Uděláme možná teď shakedown, proč ne? Už to prohlídeme všechno, protože tady trošku bordel. Uvidíme, jestli něco najdeme. Jestli jo, tak si nás nepřejte opravdu. No jo, pochopitelně, to je byly různě, tak mohli něco někde sehnat, tak se musíme tomu zabránit. Výborně. Se nám teda všechno podařilo, výborně. Tak tady máte možnost se navštívit. To vám, doufám, trošku zvedne náladu. Mělo by vám to zvednout náladu. Ovšem pošleme tam pochopitelně hlídače. To je bez toho to rozhodně nepůjde. Rekreace. Hygiena. Záchody. Kostel byste chtěli. Nový oblečení byste chtěli, chtěli byste to opravdu hromadu. A můžete mít všechno. A to budeme prasovat časem. Vypadá nějaký chipsy a nějaký ovoce, to je velmi zajímavé jídla. Ale no co, vypadá to, že naši zaměstnanci jsou naopak od našich vězňů docela spokojení. To je paráda, a čím jsou spokojenější, tím budou lépe vykonávat svoji práci. Už se možná zapomněl říct, jak to funguje vlastně, ale to nevadí. Už jsem to každopádně řekl, takže víme, jak to funguje. Co dál by to chtělo? Já souhlasím, že by to možná chtělo udělat nějakou. Tam co by to chtělo udělat tohleto. To je 12x34, tudíž tohle bude 11. Já tohle bude 12, to bude taky 12, ano. Na 34. To by to chtělo rozhodně udělat. Tady by to chtělo udělat i sprchy, tudíž by to chtělo udělat něco jako. Takhle. A sprchy takhle jakože doprostřed. Paráda. To uděláme. Tady více to, co uděláme celý. Tady potom můžeme to kompletně zrušit. Říkám, tady potom bude jako jedna velká kuchyně a kantýna. Pokud mě nenapadne něco jiného. Ale to mi připadá jako docela kvalitní nápad. I když o tom, co je kvalitní nápad, to se dá velmi jednoduše pochybovat. Tady nikdo není. Fajn, nikdo nechce pracovat. Jak myslíte, budete zavřený. Vlastně nebudete zavřený, máte volno, když nikde nepracujete. Tak je možnost. Tak, teď zajímá, jak toto teda všechno tady uděláme. OK, tady budou cely, tady bude. OK, tady budou sprchy. Tady budou všude sprchy. Uděláme to. Takhle.
Teď těch sprch se dáme už opravdu hodně. Tady půjdeme na nějaký soukromí, tady prostě půjdeme na počet. Čím víc, tím líp, asi tak bych to řekl. Paráda. Nějaký světla. Přímě řečeno, světla ve sprchách budou docela důležitý, obzvlášť tady ve vězení. Shower. Fajn. Co budeme zároveň potřebovat, tak bude pravděpodobně asi boiler. Nám si mečušín, kam tady dám. Kam bych tady mohl dát boiler. Takový divný, to vyřešíme potom, když tak. Vyřešíme potom. Uděláme tohoto všechno. Tady mi trošku kam tohoto selhalo. 1, 2, 3, 4. A to udělám takhle. OK. Moment, 1. Jo, to vypadá. 3, 4, 1, 2, 3, 4, přijatelně. Výborně. Můžu dát jenom dveře, nebo dveře. Tohle to prostě, a můžeme to rovnou otevřít. Bych velmi rád, tohle sklikě. Priorita. Jo, začínám si trošku, jak to všechno funguje. Pomalu, ale jistě. Tím máme tady stůl hodně. To je všechno v pořádku, toto brzo všechno zrušíme. A tady chci tohoto otevřít, aby se to nezavíralo. Tak paráda. OK, ještě tady jedna věc, koukám. Tak tady potřebovat natáhnout elektřinu, vodu, naštěstí ne plyn. A jako pro jistotu, není to vůbec smutný, ale aby to vypadalo líp, jdeme takhle, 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 takhle a takhle. Studená voda zatím nic jiného tím bohužel nedostanu. OK, každopádně tohle bylo dnešního dílu. Já vám děkuji, pokud se vám video líbilo, dejte určitě like, mě potěším a těším se příště. Takže zatím.